To je předsudek. Potom další předsudek, že určitě musel být v kriminále. Okamžitá reakce je, že budeme krást. Okamžitě si tašku dá takhle na stranu, nebo si drží peněženku. Furt tady žije předsudek, že nosíme u sebe nože, sekery. Další předsudek, že chování lidí k Romům. Překládej. Že k nám se lidi Češi chovají, jako kdyby jsme byli idioti. Že jsme idioti, že vůbec nemáme nějakou představu myšlení a schazujou nás už jenom tím, jak s náma mluví, jak s náma jednají. Mluví s náma jak s malým dítětem.